Jsem na pravé straně motoru a zde jsou umístěny komponenty, které řídí a snímá řídící jednotka. Tak, jako první vzadu na setrváku je snímač polohy klikového řídele. Vedle na bloku je umístěno čidlo, které snímá tlak motorového oleje. Tady z boku nahoře je teplotní čidlo spalin, které jsou přiváděny do EGR ventilu. Vzadu u vstřikovače prvního válce je umístěn snímač teploty v sání. Potom zde máme na výstupu z vysokotlakového čerpadla je zde snímač teploty paliva. Hned za ním je vysokotlaký zásobník railu a tam je umístěn snímač tlaku v railu. Z této pravé strany je dobře vidět tady uprostřed na víku ventilu je umístěn snímač tlaku, výfuku a sání. Další komponenty, které s tím souvisí, je ovládání klapky přívodu vzduchu a je tady samozřejmě i ovládání EGR ventilu. Z čela motoru tady potom ještě máme snímač polohy vačkového řídele. Dále tady na pumpě je umístěn snímač teploty chladící kapaliny. Za turbem u svodu je umístěn teplotní snímač výfukových plynů. V tomto případě na straně kompresoru není umístěn snímač teploty nasávaného vzduchu. U 4R tam to čidlo je. A pak nám tady zbývá katalyzátor a filtr pevných částic, kdy na katalyzátoru jsou umístění 2 teplotní čidla a na filtru pevných částic jsou potom umístěny 2 tlakové snímače.